Toto bola skupina Mandraže a ideme do ďalšej kategórie pri odovzdávaní cien Andiel 2013, konkrétne videoklip, pretože sa niekedy stane, že oko uchu závidí, hlavne pri kvalitnej hudbe. No a na to slúžia videoklipy. Máme 3 nominácie, ale ešte predtým by som sa rada zvítala. Takisto s bývalým moderátorom týchto cien a s úžasným človekom prichádza Tomáš Klus. Ahoj. Ahoj. Tak ja mám... Dobrý den. Tak neviem, asi sa nejak viac nepozdravíme kontaktne. Ahoj. Ahoj. Tak to sa to dá. Dobre, ďakujem. Co budem dělat? Dobre, ja neviem. Hovor mi niečo, to sú ľudia normálne. Dobrý Som den. nečakala, že tu budú ľudia. Můžeme se objímat, vše se všema aj klidně. Má niekto záujem objímať sa s Tomášom Klusom nejak explicitne teraz? Vy sedíte veľmi neprakticky. Mně To je se líbí, pre jak sedí. Áno. Dobre, môžeš hneď za ňou ísť. Ty si ináč teraz odbehol z turné? Si taký odbehnutý? Ano, my jsme se teďkom vrátili vlastně pouze ku příležitosti Czech Music Awards. Oh my God. Ano, aby jsme mohli jednak předat cenu a zároveň taky budeme zpívat ještě píseň. Na to sa veľmi tešíme. Já taky. A ako prebieha proměna tebe? Dobrý. Dobrý? Jo, Jak si jo. na tom teraz? Depiluj se. A to je také dosť netrendové aktuálne. Je a právě já jdu hodně, já jsem rebel. You're a rebel. Jdu hodně Tell me proti about proudu. Ale ruky k rukám si sa ešte nedostal, evidentne. Ne. Ne, tam si muž, to je tvoja práva mužská ruka. Dobre, pozrieme si nominácie v kategórii videoklip. Já jsem úplně napnutý. Úplne, Já však, jsem... ja to neviem vydržať, asi ani diváci, poďme sa na to pozrieť. Nominování v kategorii videoklip roku jsou kapela Krištof a Tomáš Klus za klip Cesta. Vladimír 518 za klip Kilovej Bůh. A Monkey Business za klip Up to Speed Now. Tak už sme menej napätí, ale teraz sme zase znova napätí, lebo chceme vedieť, kto vyhral. Mám ve své ruce obálku. A aj s trofejou si poradil. To já, jo, to, zase ty si žena, je to těžký. No, ty máš depilované nohy, takže drží. A ceny Anděl Czech Music Awards v kategorii videoklip roku za rok 2013 zvítězil klip Up to Speed Now Monkey Business. Ja len pripomeniem, že partnerom tejto kategórie je spoločnosť Ridera. Toto je ďalšie objatie. Neviem, či sa mám pridať, necítim to tak. Ale... Môžeme spočinúť na vašej sakovej vypchávke. Áno. Pán mi povedal, že ma nepozná ani ja vás, je to vzájomné. Já si vezmu a já se půjdu, ne? Zůstaň. Jo. Ešte... Dámy a pánové, dobrý večer. Já bych chtěl za celou skupinu Monkey Business poděkovat hlavně Zdeňkovi, že to krásně natočil, Ivanovi Trojanovi, který v tom nádherně hrál, Kristýně Bokový za to, že v tom nádherně hrála, firmě Vantage, která nás podporuje už dlouho, a abych na někoho nezapomněl. Zapomněl? Jo, a Michalovi Berkovi. Děkuju za skupinu Monkey Business. Přátelé, Jo, určitě. Přátelé, já jsem, když jsem tady byl kdysi před lety a získal jsem tu cenu za JAR, tak bych chtěl být originální a chtěl jsem vyjmenovat všechny. To znamená poděkovat úplně všem. A to se nikdy nevyplácí. Ono se to stalo, ale zapomněl jsem na hlavního představitele Ondru Vetchého. Takže bych chtěl teďka po letech poděkovat
Dámy a pánové, já děkuji Ondřeji Vetchému. A za tenhle klub samozřejmě děkujeme s Matějem a s kapelou všem. A já osobně děkuji všem, kteří se v muzice ještě o něco snaží. Děkujeme. Blahoželáme. Videoklip roku. Monkey Business, ďakujeme Tomášovi Klusovi, s Tomášom sa ešte večer vidíme. Tak áno, treba ďakovať za